protože jste mě nepřesvědčili. Je to přesně 598 let ode dne, kdy byl v Kostnici roku 1415 upálen za kritiku církve mistr Jan Hus. Kazatel, kněz, reformátor a náboženský myslitel. A na té pravdě, kterou jsem učil, psal i kázal, chci rád umřít. Výročí upálení Jana Husa si desítky lidí připomínali i na pražském staroměstském náměstí. A nejen to, přišli nahlas říct, že ani dnešní církev se podle nich nechová zbožně. Důvod? Církevní restituce, kterými se prý neprávem obohatí na úkor lidu. Spravit o tom hodlají i samotného papeže Františka. Papež, pokud se seznámí s tím, co mu tam píšeme a ověří si to, tak on by mohl tento podvodný dar odmítnout. A nám by to zůstalo. Pod dopis papeži Františkovi se doteď přišlo podepsat už několik stovek lidí. Mě vadí strašně moc věcí, které se neprojednávají s lidmi. My jsme v rukách zločinců a banditů. Abychom slyšeli konečně, že se český národ že žije, že se dokáže pozvednout proti těm lumpům, kteří jsou v církvi a ve vládě. Přestože na dnešek připadá volno, ne každý vlastně ví proč. Dneska je přivacil a metoděj, nebo ten hus. Víte, proč ho upálili? Musím za pravdu. Tak to nevím. Ježíš, proč pak? No to já už nevím. Zapomenutým by se ale Hus stát neměl. Nastartoval reformní tažení v českých zemích, s jeho odkazem bojovali roky husité proti papežským vojskům. Svatořečení v rámci katolické církve se nedočkal, jako svatého mučedníka ho ale uctívají pravoslavní. Pro televizi Barrandov Petr Převrátil.